Vítejte při poslechu podcastu Lilek nebo párek, pořadu, který se snaží otevírat diskuzi mezi konvenčně a rostlinně se stravujícími lidmi a depolarizovat tak tuto běžně emocemi silně nabitou válečnou zónu. Od mikrofonu vás zdraví kuchař Adam, to je ten, co vaří, a Libor, to je ten, co učí lidi jíst a cvičit. Krásný dobrý den, milí posluchači, vítejte u 9. dílu našeho podcastu Lilek nebo párek. Dnes se budeme bavit o tom, proč lidé, kteří nejsou vegani, nejsou vegani. A.k.a. název dílu oficiální a jaká je tvoje výmluva. Rozebereme si teda dopodrobna, co vede lidi k jejich morální obhajobě neveganství. Libore, ahoj, vítej. Čau, dáme. Libore, chtěl bych se zeptat, jak se máš. To nedělej, protože... Já se chci zeptat tebe, jak se máš. Adame, já můžu ještě k tomu úvodu. Jedna věc je k morální obhajobě a druhá věc je, že chceme v dnešním díle otočit to paradigma. Standardní paradigma je buď vegan a blablabla, ale dnešní paradigma je, vlastně počítáme s tím, že přece to je jednoznačně ultimátní cíl každého člověka, ne? Takže ti lidé, kteří ještě nejsou, tak je něco brzdí a nás zajímá, co to je. Jinými slovy, vememe si takové lidi do huby a budeme se snažit myslet na ně. Obhájit si neveganství. Přesně tak. Jdeme na to. Adame, jak jsi se měl v minulém týdnu? Měl jsem se skvěle. Co bych zmínil je, že se náš podcast konečně dostal, nebo už dostal, to je otázka pohledu, mimo naší bublinu poprvé jsem zaznamenal nějakou reakci mimo naše kamarády známých. Na LinkedInu by to byla prostě ta třetí vlna. Asi. Třetí spojení, přesně tak. A bylo to pozitivní a mě to hrozně moc potěšilo a zároveň motivovalo. Znovu jsem objevil motivaci k tomu být trošku aktivistou a začal jsem komentovat videa na YouTube a lidi na Instagramu a tak. takže prostě mi zase zpátky 16 a smysl mého života je zachránit co nejvíc zvířat a komentovat věci na sociálních sítích. Takže je to internetový aktivismus? Mm-hmm. Ten face to face neděláš? Jakože bych šel na Anděl prostě před KFCčko. S transparentem. Yes. Sám. Prostě víš, jako... Mohl bych. Meat is murder. dost možná mě to čeká. Chození na pochody a stavení se před jatkama, zastavování kamionů a... Důležité je to dělat sám a nekoordinovaně. Ano. Víš, úplně prostě random shit. Prosím tě, jak se daří zatím v těch diskuzích? Jaký jsou, takhle, reagují lidé i na tebe, anebo ty tam jenom přijdeš, okomentuješ a už se tam nevracíš, anebo nevíš, že se tam třeba něco děje dál v tom vlákně? Jakdy. Dobře, takže jsou i zkušenosti, kdy někdo reaguje. Reagují lidi pozitivně, já myslím, že si dost, jsem tam jako dost selektivní a vybírám si vlastně komentáře, o kterých tak nějak tuším, že by jako mohli mít nějaký racionální základ a že by ta diskuze mohla být plodnější, takže když někdo jako napíše do diskuze bacon nebo podobný jako zbytečný výkřik do tmy, tak... Maso je život. Ano. Tak se tím vůbec nezaobírám a reaguji vlastně jenom na komentáře, který mají nějaký potenciál diskuze. Dobře, super. To znamená, že ti lidé pak reagují a reagují fajn a to je skvělý. To, že se to tam pak objeví to vlákno a že si to můžou přečíst další lidi, i kdyby to toho konkrétního člověka neovlivnilo, tak to mě vlastně těší a je to pro mě opravdu aktivistická renesance. Tak to gratuluju. Máme takový rozkvět aktivismu v nás, víte? Ano. Já tady točím cvičící videa prostě a ty jedeš, takovýhle bomby, to je super. Tak. Dokonce jsem začal přemýšlet o tom, že bych jako šel k někomu do videa podiskutovat. Mm-hmm. Kde jsem teď objevil jo, mladýho youtubera, silně levicovýho a progresivního a nevím, jestli by mě vlastně nelákalo s ním jako živě podebatovat na Twitchi nebo skrz nějakou prostě i jinou platformu. A
jsem si jistý, že bych dostal hroznou bídu, ale i tak mě to baví a říkám si, jestli to vlastně není ten další logický krok být trošku víc online v tom dnešním světě, stejně tak, jak jsme dlouho uvažovali nad tím podcastem a pak se to prostě stalo a děje se to a je to skvělý, tak jestli tohle není jako level 2. A zároveň taky může jít o zmapování slepý uličky a mohla by to být úplná hloupost, ale vlastně s tou myšlenkou jako pořád dost koketuju a baví mě nad tím přemýšlet a pořád si myslím, že to není vlastně úplně jako k zahození něco takového si vyzkoušet, ať by to dopadlo, jak by to dopadlo. Ale tak to mám nehynoucí respekt k tomu, že trávíš čas v sekci komentáře na různých platformách. Mm-hmm. Co si vybíráš za... Nesmíš chodit na novinky samozřejmě. Okay. To je podle mě úplně zbytečný. Jasně. Ale prostě reaguju pod obsahem, na který si myslím, že jako koukají rozumně uvažující lidi a že to má nějaký potenciál. Kde jsi byl třeba? Byl jsem pod videem toho mladého youtubera, typický představitel generace Z, a mě to zároveň pomáhá nějakým způsobem jako začít, to už věřím, že nejsem takový jako nihilista, nemyslím si, že by dnešní Zetkaři byli o něco horší generací, než je ta naše, ale pomáhá mi to utvrzovat se v tom, že prostě mladší lidi jsou skvělí a ve skutečnosti mnohem lepší než my. Takže se krmím tím obsahem a pomáhá mi to třeba i přemýšlet jako nad hodně progresivníma tématama a třeba levicovějšíma myšlenkama, než jsou mi vlastní, a uvědomovat si zase to, jak je ten svět nebinární, nečernobílej a jak je to všechno škála. A vlastně můžeš nad čímkoliv do nekonečna filozofovat a neudělat si na to úplně jasný názor. Umíš mi dát jeden příklad té levicové myšlenky? Nemám pro tebe levicovou, ale mám pro nebo tebe... Nebo progresivní, jakoukoliv si teď naznačil. Tadle je teda paradoxně konzervativní docela, a to sice jestli jsou potraty, respektive interrupce, morální. Ty jo, jdeš do tohohle, jo? jo, pustý. I tak, takovýhle téma. Protože... Teď v kontextu předpokládám té změny ve Spojených státech. To znamená, každý stát nech si rozhodne o tom, jestli abortion, neboli prostě, co je vlastně správný slovo, interrupce, ne, v češtině, tak jestli interrupce je legální anebo nelegální. No a to video právě neřešilo tu otázku legality, protože ta je pro mě pořád jako velmi jednoznačná, jakože samozřejmě pro choice, ale... Jako pro-life choice, myslíš? Jasně. Ale řešila čistě tu otázku, jestli to je nebo není morální. Jo. Tečka. Ty jo, dobře. Já jsem říkal, to by bylo srandovní, kdyby tady otevřel téma interrupce a on to udělal. Nemusíme do toho zabrušovat úplně. Možná se k tomu dostaneme v nějakým díle typu proč vegani nechtějí děti nebo... výživa dětí u veganů, což jsou věci, které nás dost možná čekají a jsou hodně citlivý, tak tam bych se tomu klidně úplně nebránil, protože to stejně bude tak jako trigger deal, že se vůbec nebojím toho, že schytáme spoustu hejtíčku, ale odložil bych to do šuplíku později. Tyjo, teď jsem se na to strašně naladil. Sbírám ty argumenty. Ne, víš, se totiž hrozně zajímavý. Já jsem nedávno viděl video, kde proběhla pro-life argumentace od jednoho člověka, který rád argumentuje na internetu. Jmenuje se Ben Shapiro. A je to poměrně jako zdatný řečník jo, v mnoha oblastech. Víš, komu mluvím dokonce, super. Tak on je pro-life, jo. A v zásadě vlastně to, co mi připadá zajímavý, nebo připadalo zajímavý na té argumentaci, tak bylo, jako v kterém týdnu ještě to morální je, kdy už pak není. Vlastně. To je to, jako na tom trošičku to stavil. Když to hodně zjednoduším, tak říkal, dobře, takže ty říkáš, že od týdnu XY
jako to morální jako teda je, interrupce nebo do nějakého týdnu to morální je vlastně a pak už to morální není, protože pak už je to příliš blízko člověku. A teď je otázka, jestli se na to díváš z pohledu jako biologického a vývoje, vývoje plodu jako takového, nebo z pohledu vlastně náboženského, to znamená už ten život, kde vlastně ten život jako vzniká, kde vzniká člověk, ty bláho, jako brutální, brutální mindfuck z toho může vznikat. Bylo to bolestivý pro hlavu, musím říct, to poslouchat. Zároveň vlastně je to jako super si to poslechnout, protože přesně ti to ukáže, jak ten svět není binární. Mm-hmm. A jak vlastně je to argumentace, s kterou totiž mimochodem já bych pracoval a pracuju s ní rád i u veganství, jo? Protože určitě si se i ty sám někdy setkal s ním, že lidi říkají, no já nejím mláďata. Slyšel jsi to někdy? Nikdy bych si nedal telecí, to mi připadá zvrácený. Jo? Nikdy bych si nedal jehničí, to je prostě úplně, to může udělat jenom úchyl. Jo? A přesně ta moje otázka je, a teda jakoby adolescent toho druhu živočišného, ten je morálně, bo to je takový, jakože, jo, tak tam přesně najednou zjišťuješ... Dal by si pubescentní uhorovitý jehně, nebo... jehně, co pumpuje bicáky před diskotékou. Kde je ta hranice? O občanka teda? Nebo? Přesně, jo. Tak to je, jako přesně, legalita versus moralita, tyjo, to je intelektuální jako blázen dneska. Tak to je strašně, ano, díky, že jsi mě schodil právě. Ne, i sebe, takže v pohodě, je to bez problému. Tak je to vlastně hrozně zajímavý i tady u toho tématu, že tam jsou paralely, který jsem najednou uzřel a řekl jsem si, aha, tak moment, já jsem byl totiž hluboce přesvědčený o tom, že mám ten názor úplně neprůstřelný na interrupci. Mm-hmm. Prostě žena, ať si zachází se svým tělem, jak chce. Mm-hmm. Jo? A teď najednou vlastně někdo tam hodí trošku bombu a já si říkám, tyjo, oka, ono to není tak jednoznačný. Mm-hmm. Tím v žádném případě neříkám, že jsem proti. Jo? Jako pořád ten názor mám poměrně, poměrně jako jednoznačný, ale tohle to mě mimo jiný donutilo nad tím uvažovat aspoň. Což je fajn, to je fajn, prostě to je dobrý mentální cvičení. Zauvažovat si nad tím, to je fajn. Souhlas, souhlas. A je to přesně skvělý z toho důvodu, že spoustu věcí jako neřešíš dopodrobna a nemáš čas ani chuť se nad nima nezamyslet. Takže i proto mě baví jako poslouchat tahle videa, protože mě jakoby dostávají zpátky myšlenkou jako do mládí, kdy na tyhle věci vlastně byl asi čas, nebo proč jsme to vlastně jako dřív řešili? Asi jo, prostě. Hele, já tyhle debaty vedu obzvlášť si do mojí klientkou, která je advokátka a přesně a strašně rádi se bavíme o tom, jací jsme byli na vysoké škole. Víš, jací jsme byli intelektuálové prostě v, nevím, metalových mikinách, prostě ona v tričku Nirvana, já v tričku Iron Maiden. A neznali jsme se v tu dobu, jo. Ale přesně teď si vyměňujeme ty zkušenosti a já zároveň jako říkám, že pro mě je hrozně důležitý jako cvičení, jako pro rodiče, snažit se udržet si vzpomínky na to, co jsem dělal a jak jsem se choval, když jsem byl mladý. Protože tady to mi úplně připomíná, víš to, jak jsem seděl jako ten intelektuál v té kavárně na Praze 1 prostě na vejšce a bavili jsme se tam o Descartovi pozersky, tak to je úplně, to mě úplně hřeje a zároveň mi hrozně trapně, jak to bylo zvláštní. Ale pravda je taková, že ty debaty byly vlastně jako famózní, že jo? Pokud byly s dobrýma lidma, jakože já jsem se snažil být spíš s těma dobrýma lidma, kteří by mě obohacovali, tak to bylo impozantní, že jo? A mentální cvičení je to prostě fantastický. A teď už ho mám, tyjo, chce se mi říct tak málo, že není žádné. A teď ti Descartes podpírá vyklající se sedačku. Já žádnýho nemám. Byl z knihovny. Tak samozřejmě. No a druhá věc, která vlastně trošku navazuje na ten aktivismus, je, že když jsem dělal včera, bohužel až přípravu, tak jsem dělal pozdě večer těsně předtím, než jsem šel spát. A já se vždycky u té přípravy jako rozčílim, odžiju si to a pak to můžu řešit tady už jako v klidu relativně optimisticky a racionálně. Ale tím, jak jsem to řešil těsně před spaním, tak to ve mně nějak jako zůstalo až do dneška a já mám dneska jako hrozný strach, že něco ujede. Že se tady budu hodně rozčilovat, takže se předem omlouvám posluchačům, že dneska budu možná trošku za nerváčka u tohohle tématu, protože ho nemám úplně srovnaný v sobě. Máš takovej nastartovaný posed. Škoda, že netočíme video dneska ještě, protože Adam vypadá, že je připravený se zvednout ze židla a vyběhnout. Tak... Já jdu pak totiž na Anděl s transparentem hned po podcastu, takže...
Takže jestli uslyšíte tady nějaký zvuky, tak to je jak Adam kreslí fixkou na kartonovou krabici nějaký nápis. Přesně tak. Co ty, Libore? Jak se směl? Já jsem přemýšlel jako vždycky, co jsou věci hodné sdílení, a věc, která za mě je hodná sdílení, je Přemek Forejt a McDonald. Adame, viděl jsi to? Protrpěl jsem to, abych si na to mohl udělat názor. A no, rozeď to, já jsem fakt nastartovaný dneska. Já to vidím. Já jsem to viděl taky, v pátek ráno jsem to viděl a musím říct, že se mi dlouho nestalo, že by mi za někoho bylo takhle trapně. Mm-hmm. Jo? Že opravdu, jako jsem si představil, jak mu dělají ty vlasy, jak prostě ho oblíkají do té mikiny s těma burgerovými bulkama, mm-hmm. a jak natáčejí ten videoklip, kde prostě hraje na tu zeleninu a říká, že to je fresh a že to je jeho oblíbený burger. Tak z toho prostě fakt jsem měl úplně nohy v pěst, jak mi bylo trapně. A zároveň jsem si uvědomil, že to není tak dávno, co po sociálních sítích kolovalo video, kde já tancuju v barevný havajský košili jako úplně šílený prostě technář, nějaký jako zblázněný, a dělám to vlastně jako jenom na podporu náborový kampaně jedné neziskovky. Jo. Tak jsem si tohleto uvědomil a řekl jsem si, ale buď v pohodě, tak prostě občas každý nějak blbneme. To, že ty jsi zatím viděl něco jako hlubšího, neznamená, že zaprvé Přemek Forejt zatím nevidí něco hlubšího, jakože chce asi prostě podpořit tu značku, nevím. Pravděpodobně zatím vidí asi finance, že? A moje otázka pro mě samotného byla, kolik by mi musela takováhle značka zaplatit, abych takhle šaškoval, kdybych měl, řekněme, jeho renomé. Mm-hmm. A do toho mi vstoupil dialog s člověkem, jehož názoru na tyhle věci si ohromně vážím. Ahoj, Tomáši. A on vlastně říká, ale počkej, to není žádný vážený šéf kuchař, ne. To je prostě, to je televizní kuchař. Mm-hmm. To je celebrity šéf. Mm-hmm. To není někdo, pro koho by mělo být jako divný šaškovat. To je televizní hvězda, mm-hmm. jo, která to potřebuje podojit ve správný čas. A to mi trošku změnilo optiku, takže dvě věci mi změnily optiku na to, že je určitě mainstreamový názor, jak strašně trapný to je, ne? To je jako, že asi nebudeme tady vynikat, když budeme říkat, trapák, Forejt, prostě mm-hmm. a mekáč. Yeah. Nejhorší klip na světě, debilní písnička, okopírovaná, neoriginální koncept, blablabla. To nejsme originální. Pro mě originální je uvědomit si, že i já jsem dělal blbosti a ty věci existují a jako pravděpodobně budou online do mojí smrti, mm-hmm. a jsem s tím v pohodě. Do toho jsem, nebo s tím jsem do toho šel kdysi. A tak to je první uvědomění. A druhý je, že to přece není člověk vlastně, který si buduje nějakou seriózní image seriózního šéfkuchaře. Je to porodce z Masterchefa, mm-hmm. který má jednu hospodu. Jo, jakože vlastně jsem nevím ani, proč jsem ho měl mm-hmm. na nějakém piedestalu jako někoho, kdo by měl říkat, jak se chceš podívat zbytku té gastronomické komunity do očí a říct, jsem tady trsal na písničku pro McDonald's, mm-hmm. prostě na McEntroll. Mm-hmm. Tak to byly moje úvahy. Jo. Jak ty jsi z toho odžil? Tohle je pro mě vlastně ta nejdůležitější myšlenka z toho a hrozně mě to bude zajímat sledovat, protože já jsem si říkal přesně, jako to, že to udělá kapitán Demo pro Lidl, který to nikdy s repem jako nemyslel vážně a vždycky to pro něj byla jenom jako finanční dojná kráva a podle mě tam teda měl stát kapitán Demo a ne Přemek v tom videoklipu, jakože on asi i dělal hudbu, že jo, jakože, nebo minimálně jako ta hudba zní něco jako z alba kapitána Dema. Souhlas. A pro mě bude hrozně zajímavý sledovat, jestli tohle Přemek právě nepodcenil, jestli on si ten pík toho, kdy je na vrcholu jako tý mediální slávy, a když už to jenom podojí a bude moct jako už bejt jenom za toho televizního šaška, jestli to neudělal moc brzo. Jestli ještě nepotřeboval pár let jako bejt relativně jako uznávaný pro to svý gastro a táhnout tu restauraci a občas si odskočit do televize. Jestli ho to nesrazí, no? Jestli prostě ta sázka na to, že už bude jenom mediální hvězdička, nepřišla příliš brzo v jeho kariéře. Tak to mě teď jako hodně zajímá. Jestli už se uživí prostě v seriálech a na
podích koncertních sálů a festivalů, nebo jestli ještě jako zjistí, že přece jenom měl chvilku zůstat za tou plotnou, minimálně jako mediálně a nepocenil to celý. Takže myslíš, že Zdeněk Polorajch to udělal líp, když se jako tvář, myslím, že všech retailových řetězců v republice stal až po 10 letech televizní kariéry, třeba po tom, co natočil, nevím, 10 sérií Ano šéfe, a už úplně všichni v téhle zemi věděli, kdo je Zdeněk Polorajch, už všem ukázal, že ví, jak se to gastro dělá, ví, jak se vaří, nevím, domysli si. A pak, že vlastně teprv začal ždímat a dojít ten svůj obličej, protože to, že ho propůjčil celé řadě značek, tak to věřím, že je jako známý posluchačům a to by určitě. Ale podle mě Polorajch nikdy neudělal tu chybu, že by až teď do pár měsíců jako starých produktů, kdyby jako udělal jako velkou kontradikci mezi tím, co hlásá gastronomicky a čemu propůjčuje svou tvář. Jo. On to udělal až teď v poslední době pro mě teda, když přišla korona, tak brečel nad tím, jak prostě krabičky a jídlo sebou degradujou gastro, aby pak o pár měsíců později vyšel s nějakou řadou prostě krabičkových jídel v supermarketech. Ale Přemek to udělal s tím Mekáčem fakt hrozně brzo. Jako. Je to možný, no. Třeba ne, viď? Třeba nakonec vlastně to bude oboustranně jako geniální kampaň, geniální PR. Jestli doteď o něm někteří lidé neslyšeli, tak teď už rozhodně ano. Mm-hmm. A možná, že to přitáhne mladí lidi do Mekáče. Kdo ví? Jo? Ale je to zajímavý vlastně v tomhle bodě se nad tím zamyslet a za 5 let si tenhle díl pustit a říct si, tak kde je dneska ten Přemek? Mm-hmm. To jsem zvědavej. Yes. To si musíme dát jako poznámku k dnešnímu dílu. Mm-hmm. Dejte si do Google kalendáře ode dneška za 5 let a podívejme se všichni společně, kdo je Přemek Forejt a co s ním aktuálně je. Mimochodem, ta řada jídel krabičkových od Zdeňka Polorajcha, mám pocit, že má i něco veganského. Jo, taky si to myslím. Mám takový dojem, že jsem to viděl v nějaký skupině, takže kdyby nic jiného, tak tohle je fajn. To je dobrý. No tak to byla první věc, kterou jsem si prožil. A druhá věc, kterou jsem si prožil v minulém týdnu, a to tak, že úplně nedávno, protože včera jsme se o tom bavili s mojí ženou, která se mnou před několika měsíci přihlásila na běžecký závod. A já jsem jí říkal, no tak to nejlepší, co teď můžeš udělat, tak je zapni si Garmin kouče v hodinkách, on ti nastaví tréninkový plán, prostě dej si úplně jako nejzákladnější cíl, protože jeden z těch cílů, který ty hodinky nabízejí mimochodem, tak se jmenuje dokončit závod. To znamená, vůbec ti nejde o to, za jak dlouho to zaběhneš, ale zaběhneš to. Jo? Zvládneš nějakou vzdálenost, konkrétně 10 kilometrů, přesně tak, jsi finisher. No tak to jako udělala a včera jsme se bavili o tom, že vlastně se ten plán jako nepovedlo úplně dodržet, protože už to je jako mnoho týdnů dozadu. A mě to vždycky jenom hrozně hezky ukazuje, protože samozřejmě se dokážu se ženou bavit do jako velkého detailu o tom, jako jak jsou ty věci těžké, jak to ten člověk prožívá. Protože to s tebou třeba klienti často úplně nezdílej, jestli mi rozumíš. To je vlastně to, kam jako mířím, jo? Že jedna věc je práce s klientama, ale jiná věc je, když ti ten člověk pustí do jako úplně dovnitř, do hlavy a říká ti, no hele, prostě jakoby nemám, já vím racionálně, že energie vlastně by na to jakoby byla, i čas by na to byl, ale prostě tak nějak už to tomu nedáš. A je to hrozně zajímavý. A mě to jenom přivádí k tomu, co jsem jí vlastně včera říkal, a to je ta message, která je klíčová, a to je, tyjo, čím menší jednotlivý cíle a jednotlivý krůčky si dáš, tak tím vyšší pochopitelně je pravděpodobnost, že uspěješ a že je budeš dělat. A stane se z těch věcí návyk, životní styl a nějaká reálná změna a nějaký potenciální opravdu natrénování, protože to celé začínalo tím, že říkala, já bych se chtěla rozběhat a je pro mě důležitý mít nějaký cíl. Takže ten cíl bylo přihlášení na závod a to se stalo. A ten závod je příští sobotu 3.9. A je to maraton. A to bych jí vymlouval, pochopitelně. To naštěstí ne. To nebylo tak dlouhý plán, by nezvládla. Jako časově v tu chvíli. Takže je to 10. A je to prostě, jako fakt je ta debata vlastně strašlivě zajímavá. Takže jakkoliv je to pro mě jako denní chleba, tak není pro mě denní chleba to, že vedu ty debaty, protože, jak říkám, ne každý klient mě pustí tak daleko do té hlavy a vlastně všichni většinou zůstanou u takových těch jako běžných obhajob. Víš, když to znáš, ne? Takhle tamhle meeting, práce, prostě vyzvednou děti, jo, nestihneš nakoupit a tak dále. A těch jako důvodů, proč něco nejde,
jako všichni najdeme celou řadu. A proto já říkám dobře, ale na to, že si obuješ boty a půjdeš na 10 minut, jo? Tak jdi na procházku. Vem si běžecký oblečení a řekni si, že půjdeš 3x týdně na 10-minutovou procházku v běžeckých botách a v běžeckých hadrech. To jako neexistuje, že to nejde. Pokud to chceš. Jako, jasně, že to jde nedělat, když to nechceš. Ale pokud ideálně opravdu máš třeba nějaký cíl, i kdyby to bylo cokoliv, tak tohle prostě zvládneš. A nepřítelem toho úspěchu u hodně lidí, což není tenhle ten case, ale u hodně lidí je nepřítelem úspěchu v tomhle to, že si dají ty cíle vlastně příliš velký a příliš blízko. Mm-hmm. Takový to je, za 2 měsíce se běží maraton, ale já jsem nikdy v životě neběhal. To zní jako super nápad, že bych zaběhl maraton za 2 měsíce. Vygooglíš to a najdeš tréninkový plán maraton za 2 měsíce. Já jsem se potkal jednou s člověkem, který běžel takhle maraton po 3 měsících z nuly na maraton prostě. Mm-hmm. Protože existuje, myslím, že to je od Škorpila plán, který se jmenuje, nebo knížka, která se jmenuje Na trénování na maraton prostě za 3 měsíce. Což je šílenství, že jo? To každý, kdo ví něco o pohybu, tak ví, že to je sebevražda prostě. To je úplně nesmysl, pochopitelně. To bys musel být jako výkonnostní sportovec v jiný disciplíně, aby tohle to dávalo smysl. Takže to je jenom jako malý zamyšlení, který ve skutečnosti slouží pro dnešek i jako oslý můstek. To je pravda. Já jsem ti to hodil jako míč teď. Je to krásný oslý můstek, opravdu mám pocit, že se v tom zlepšuje. Stavíme je čím dál krásněji. My se budeme bavit o těch, já to klidně řeknu, výmluvách, protože nic jiného to vlastně často pro ty lidi není. A můžeme asi klidně začít s jedním z komentářů reálných, protože těch tady máme dneska relativně hodně a chceme je číst a zmiňovat, protože dnešní díl je, myslím, důležitý tím, že budeme reagovat vlastně na reální nemotivace těch lidí k tomu kroku. Nebo demotivace možná dokonce být v tomto případě. Yes. Demo. Už jsme zase u něj. Zase ten kapitán. Já chci říct vlastně na úvod, že za nás dva asi logicky, když se na to podíváme jako naší optikou, neexistuje moc důvodů, proč by lidé neměli být vegany. Mm-hmm. Jakože prostě vlastně jakoby pojďte to dělat všichni. Jo? Těch skutečně možná, racionálních. Jo, možná to bude trvat, blabla, prostě, ale jakoby na racionální úrovni se mi chce říct, že my rozhodně můžeme všem lidem, minimálně těm, který známe, všem lidem v našem okolí, můžeme se podívat do očí a říct, jo, pojď to dělat, prostě, to je to smysluplný. Já ti rád poradím, jak na to, a pojď to dělat, pojď zařazovat postupně, super. Takže s čistým svědomím rádi všechny uvítáme. Jo? Je to tak. Já bych začal tím zásadním a pojď to klidně rozebrat, protože mě už se zvyšuje srdeční tep. Byl bych klidně veganem, nebýt mé nepřekonatelné chutě na sýry. Výborně. To je komentář reálný, s kterým ano. Se mimochodem setkáváme oba dva. Setkal se s tím někdy? Já to slyším dnes a denně. A pro mě to je jedna z nejčastějších věcí, protože když dělám cateringy, tak ty lidi jsou na pozitivní vlně toho veganství a přijdou za tebou a chválí ti to jídlo a že jim to moc chutnalo a vlastně mají potřebu jako si to nějak obhájit. Jako, fakt moc dobrý, kdyby mi takhle někdo vařil doma, tak to já bych... Miluju, to tady nemáme, veď? To tady nemáme. To nechápu. To tady nemáme, ale rád to pak taky rozeberu. No a já bych hrozně byla klidně veganka, ale prostě já fakt hrozně miluju sýry. A to je velmi častý. Tak. A teď se dostáváme do bodu, kdy rovnou řekneme, co je ten recept. Jste připravený ho slyšet? Buďte vegany až na sýry. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte u podcastu Lilek nebo Párek se sýrem. Sýra. Jestli tohleto je to jediné, co vás brzdí, tak odstraňte všechno, všechny živočišní produkty, nechte si tam sýry. Klidně 2x denně. A veganský sýry jsou většinou zatím fakt hnusný, takže pro mě je to jeden z racionálních argumentů. Takže pokud opravdu závisí na sýrech, on mimochodem je jako vědecky
prokázaný, proč spousta lidí na těch sýrech ujíždí, protože oni jsou svým způsobem opravdu doslova návykoví do jisté míry. Tak prosím, jeste klidně dvakrát denně sýr a jinak buďte vegani. Je to vlastně strašně zvláštní, viď? Že lidi ti řeknou, já, mě tohle to všechno strašlivě imponuje, to je prostě božský úplně a s tou myšlenkou obrovsky soucítím, ale nedokázala bych si představit život bez sýra. To je přesně ta věta, kterou jsme mnohokrát slyšeli a teď jsme ji přečetli. Tak jo, dobře, super, takže kdy to startuje? Kdy začínáš? Kdy uděláš těch 99%, abys nemusel dělat to 1%? Přesně. Počkej, ty neuděláš vůbec nic, jenom kvůli tomu jednu... Aha, jo, ok, dobře. Což vlastně, ono to... A teď to musím rychle si sformulovat v hlavě, než to vyleze z pusy. Tak ono to vlastně hrozně hezky odpovídá nastavení našeho mozku a naší potřebě být konzistentní. Je to tak, ne? Člověk v žádném případě nechce nebýt konzistentní. Ve svých názorech, postojích, hodnotách, prostě to je jednoznačný. Takže vlastně ten člověk, který říká, mohl bych, ale nemůžu, protože sýr, tak chce být konzistentní, takže si říká, aha, takže vlastně já se neumím vzdát sýra, takže nemohu být vegan, to znamená, nemohu dělat 100%, tak raději nebudu dělat nic a tím jsem konzistentní, nejsem vegan. Proto jím všechno, neustále. Je to tak. A k tomu bych dodal jenom, nikdo není 100% veganem, ale všichni se snažíme dělat to nejvíc, co můžeme. Takže pokud sýry jsou to zrovna to, co vy dělat nemůžete, tak prosím dělejte ten zbytek a všichni s ním budou úplně OK. Další věci, které se objevují, které za mě jsou mnohem jednodušší řešitelný, tak je, ta věta začíná vždycky stejně. Jo? Já bych mohl, ale to, bez čeho se nedokážu představit život, je burger. To, bez čeho se nedokážu představit život, je pizza. A zase, jo? Ve skutečnosti, když si nalijeme čistého vína, tak pokud máte normální životní styl, normální teď nemyslím většinovej. Většinovej totiž není normální ve smyslu jako zdravotním, jo, určitě, ale pokud se alespoň nějak částečně zamýšlíte nad tím, co jíte, z čeho je sestavené vaše tělo, seskládané potom, tak zcela jistě nemáte burger a pizzu každý den. Jo. To znamená, ty věci, o kterých lidi říkají, jo, bez toho si neumím představit život, tak zpravidla jako netvoří většinu jejich jídelníčku. Tak i kdyby to bylo tak, že pokaždé, když si dáte burger, nebo pokaždé, když si dáte pizzu, tak to nebude veganský jídlo a všechno ostatní je veganský, tak děláte víc než 99% populace. Takže pořád je to absolutně boží. Takže mimochodem, my jsme to nepojmenovali, ale to celý vlastně přece už má dokonce i nálepku. Takže pokud chci tu nálepku, tak se jmenuje flexitariánství, jmenuje se reduktariánství. A celá řada z vás, kteří nás posloucháte právě teď, tak to zcela nepochybně děláte. A já k flexitariánství, jak definici vždycky říkám, že to je vědomé omezování. To znamená, je to vždycky o tom, že činím nějaká spotřebitelská rozhodnutí mimochodem, protože my se tady bavíme často o tom, jaké jsou naše motivace a já o sobě rád říkám, že jsme jako pragmatický, tak pragmaticky já prostě jenom říkám, těma svýma penězma volíte, že jo, prachy jsou volební lístky a vy v tom obchodě říkáte, buď tady hlasuju, protože chci, abyste vyráběli tohle, anebo hlasuju proto, že chci, abyste vyráběli třeba něco rostlinného, nějakou rostlinnou alternativu. Tak čím víc hlasovacích lístků spadne do té urny rostlinným alternativám živočišných produktů, tak tím líp, samozřejmě. Mimochodem z toho ekologického pohledu taky. Souhlas. Na veganství osobně neaspiruju jednak proto, že bych se těžko úplně vzdávala živočišných potravin, hlavně mléčných výrobků, a jednak a hlavně se nestotožňuji s vroucí vírou, na které veganství stojí, totiž že člověk nemá právo využívat zvířata. Co si myslíš o této myšlence, Libore? Mně se chce hrozně říct, že já na začátku, když jsem vlastně byl vegetarián lomeno flexitarián, tak jsem jako hodně vlastně jsem tady nad tím jako přemýšlel, jo? Jakože postoj člověka ke zvířatům a nějaká nadřezenost a jako jak jsem s tím stotožněný nebo ne, jak se mi to líbí nebo ne, co je ten koloběh života, jo? Že vlastně přece ta příroda a lév a gazela a teď ti to tam všechno lítá v té hlavě. Takže já asi jako rozumím tomu, co ta žena, viď, to je. Myslím, že to bylo v ženském rodě. I kdyby to byl muž. Tak je to jakože já to vlastně úplně chápu, ale opomíníš tím úplně
to, jak se k těm zvířatům přistupuje v tu chvíli, protože ty tam máš premisu, že se k tomu zvířectvu chováš slušně, což je, sorry, to tak není. Mm-hmm. To je prostě to, co je na tom smutný, že jo. Jasně, když vezmu úplně ten první příklad, když oholím ovci, jo, tak my můžeme najít pochopitelně jako příklady, kde se holej ovce prostě s láskou péčí a prostě kvůli tomu, aby vlastně jim bylo dobře. A pak můžeme zcela nepochybně najít příklady toho, jak to vypadá, když se holej ovce ve velkým, když ti jde o to, abys to udělal co nejrychlejc a to zvíře vnímáš jako jenom jako věc, materiál, na kterým je ona. A ty ovce nedávají ekonomický smysl využívat jenom pro vlnu, ale děje se s nima samozřejmě všechno na to maso a jejich celkový využití navazující, takže to nedává smysl. Obecně u tím jako morálnosti využívání a humánnosti, jako to slovní spojení humánní zabití. No ale ono, na to tady ten autor vlastně nenaráží, ne? Protože říká jenom využívání. On nemluví, ten člověk nemluví o mase. Mhm. Takže víš, to je jako ono, že já vlastně rozumím tomu, že koketuješ tou myšlenkou jako dělat humánně ty věci, kdy nedochází k tomu zabití. A tak to je vlastně jako obhajoba vegetariánství. Takže si jenom nezvědomuješ to, na co všechno to využívání je navázané. Přesně tak. A že nikdy, když si myslíš, že se ty zvířata jenom využívají, tak se zároveň neděje to, že by se nezabíjela a nepodporovalo to celý ten průmysl jako takovej, včetně nějakého nepřirozeného šlechtění a všech těch věcí, které jsou na to navázané jednoduše. Stejně jako celá řada lidí ti prostě řekne, že mléčný průmysl je pro ně mnohem horší než masnej, protože v tom masném aspoň je rovnou poražená ta kráva, že mm-hmm. není zneužívaná celý ten život hrozným způsobem. Tak to je jako vlastně, to je jedna strana, že? A druhá, podle mě si obhajuješ ty věci stejně jako používáš nějaký jako mechanismy a argumentaci sám pro sebe v okamžiku, kdy si říkáš humánní zpracování těch věcí a neexistují tam ty externality a pokud tam existují, tak ty externality, ty negativní, přece existují všude, ne? Takže to bych pak nemohl jíst ani pšenici, protože přece ten kombajn poseče tu srnu a toho hrabuše. Jo? Takže vlastně podle mě tam pak zase dochází k té relativizaci, že si říkáš, moje externalita, když piju mlíko, tak nemusí umřít kráva. To, že se tam něco děje, není tak hrozný, protože přece to bych pak nemohl dělat nic, ne? To pak už bych musel být bretarián, protože stejně vždycky dochází k nějakým utrpení. A podle mě tohle je ta racionalizace, který u tebe dochází, když jsi vegetarián a jíš živočišní produkty klidně i velkochovový, si umím představit, protože si říkáš, počkej, takhle neexistuje nulový utrpení a jsme na začátku. Když nemůžu dělat něco na 100%, tak je to vlastně zbytečný. A jediný, co je ultimátní, je, že humánní zabití je oxymoron, to je protimluv, to prostě je nesmysl, tak je to, tady bychom mohli rozvinout debatu o eutanazii, jo? Takže to nebudeme tam jako zabrušovat, abychom z toho nemuseli vybrušovat. Tak to je podle mě podobný, ne? Že používáš stejný mechanismy. Zase jsme se zaciklili v tom, že prostě spousta lidí nepoužívá škálu, ale tu černobílost toho 0 nebo 100 a pomáhá jim to pak jako k té morální obhajobě. Přesně. Toho nedělání, protože si řeknou podobně jako u toho běhání, že se nepůjdou projít na 10 minut, ale dneska prostě nepůjdou a zítra taky nepůjdou, protože nemají sílu a náladu na ten 20-minutový nebo půlhodinový běh, tak nepůjdou radši vůbec. Je to tak. Z toho, aby si dali 10-minutovou procházku. Další věc, která se objevuje velmi často, tak je narážení na studování etiket. Takže takový to, já bych klidně byl vegan, ale nedokázal bych pořád číst to složení prostě a vlastně řešit, jestli v tom náhodou něco není a jaký Ečko je veganský a není a já nevím, co všechno. Jo. Na to nemá nikdo čas. Já přečtu úplně konkrétní komentář. Skvělý. Myslíte, že když jdu do supermarketu, tak mám čas zaskočit do zdravé výživy a číst všechny ty etikety? Táhnu za sebou 3 děti. Vykřičník. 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 Je tam. Tak to je přesně to, co mám na mysli. A jaká by byla naše reakce na tohle?
Reaguj, prosím, Libore. Něco zase zvedáte. Já jsem myslel, že nedokážeš empatizovat s někým, kdo to běhá s těma třema dětma, prostě, že to je jako těžký. Pro mě je ta představa totiž jednodušší, protože vím, jaký to je nakupovat s jedním dítem. Mm-hmm. Nevím, neumím si představit, jaký to je se třema. No? Ten vykřičník, a když jsem si to přečet, tak se mi to právě krásně vizualizovalo, jak prostě ta naštvaná matka jako doslova prostě táhne po tom tesku ty děti a nemá vůbec čas a tak, takže si to dokážu vlastně představit. Je to, všichni jsme to viděli, takový záběry někde v supermarketu. Ano. No mně se chce říct, za prvý, rozhodně ne všechno, co kupujeme, anebo to je aspoň ideální scénář, tak má na sobě složení. Mm-hmm. A když kupuju brokolici, tak je to brokolice. Když kupuju brambory, tak jsou to brambory. A když kupuju fazule, tak jsou to fazule. Mm-hmm. No. Tak to je jako první dobrá zpráva, že není potřeba to hrotit pochopitelně u drtivý většiny potravin, který kupuju. Protože základní potraviny a základní suroviny nemají složení na sobě. Jo? Ty jsou, proto jsou základní. A zároveň se mi chce hrozně říct, dobrý, tak to nečti. Jako, tak v pohodě, tak u produktů, u kterých si nejsi jistá a musíš vlastně tomu věnovat energii a poslouží to potom pro tebe jako výmluva, tak to nečti, v pohodě. Tak tyhle ty, který kupuješ, tak je kupuj a třeba se během 2, 5, 10, 15 let a nebo nikdy propracuješ tam, že budeš mít v životě místo na to, aby si otočil anebo otočila složení nebo krabičku, produkt a přečetla si to a dokonce se třeba dostaneš i do fáze, když zjistíš, který Ečko je a nebo není živočišný. Já třeba pro mě tohle téma je vlastně hrozně jako zanedbatelný úplně, protože buď se orientuju podle toho, a to je vlastně věc, za který hrozně děkuju V-labelu, protože mě obrovsky baví to, když jsou V-labelem, to je taková ta veganská etiketa, žluto-zelená, když jsou produkty označený tím, protože pak nemusím číst složení. A mimochodem klidně, ať je to i na moukách, prostě, protože jako ti to dává krásný klid a přesně. Přesně. Miluju to. Tak to je opravdu jako pro mě výborná věc a doporučuji pochopitelně i všem posluchačům. A pokud ale, přesto tam jsou pořád nějaký jako otazníky, který vám bránějí v tom zařazovat více rostlinných produktů, tak v pohodě, tak prostě chvilku kupujte něco, v čem je ještě pořád syrovátka a dřív nebo později dojdete do bodu, kdy už vás i ta syrovátka tam začne zlobit. Mm-hmm. A nebo ne. A to je taky v pohodě. Přesně tak. A čím hlouběji se dostáváme do tohohle dílu, tak tím víc si uvědomuju, že vždycky prostě ten argument zakončíme tím, tak prostě tu jednu věc, na kterou se vymluváte, pořád dělejte a nedělejte celý ten zbytek, který byste zvládli změnit a všichni s ním budou úplně OK a svět, zvířata i my vám obrovsky poděkujeme, budeme vám vděční a budete pro nás šampioni. A to přesně platí i s tímhle. Tak pokud to posluchačka nemyslela tak, že se u nějakých věcí třeba v uzeninách bojí, že by naopak veganský byly, že se musí koukat na složení toho salámu, jestli tam nějaký maso je nebo není. Tak pokud to tak není, tak mi to pořád vlastně jako nahrává jenom k tomu, přesně jak jsi řekl, tak nečti to složení a doufej, že to je veganský a když není, tak se vůbec nic nestane, ale stejně budeš toho dělat hrozně moc a kdyby nečetli všichni lidi na světě jenom etikety a jinak se snažili chovat rostlině / vegansky, tak budeme žít v krásném světě. Je to přesně, jak říkáš. Co jsou další věci, které se objevují? Maso mi chutná. ať si každý papá, co chce, ale mě prostě grillovaný steak z grilu nenahradí, když maso je tak dobrý. Taky jsem byla vegan, ale pak mi začalo chybět pořádné vaření. Počkej, to musel být grillovaný steak z něčeho, ne? Ne grillovaný steak z grilu. Co tam? Počkej. Který to je? Který to je komentář? Jo, tady, počkej. Ježíš, tam je fakt z grilu. Jo, grillovaný lilek steak. Grillovaný lilek steak. To jsem já přeslech totiž. Mm-hmm. Víš, tak možná nevím, jsem to nepřečetl. Možná to přeslechli i posluchači, tak se nejsem jistý. Možná v rámci mýho brain fogu jsem vynechal pár slov. Ale... jako ultimátní argument maso mi chutná je poměrně takový, viď, jako blbě se s ním pracuje, no. Když nechceš slyšet ostatní, a tam se tady kroutí jako žížela na židli, no řekni mi k tomu něco. Jakože co na to chceš říct, no, chutná mi to. Pokud je to pro tebe dostatečný argument pro to nedělat,
Obhájíš si to morálně a srovnáš si to v hlavě, že prostě chuť je víc než život, tak potom asi není pomoci. Není ti pomoci. Není ti pomoci. Ale ne, formuloval si to moc hezky. Já mám rád vlastně tu úvahu, jestli přesně tvoje chuťové pohárky a tvoje chuťové preference a buňky stojí za něčí život. Jo? Jako je to, tohle to mi opravdu moc chutná, je to moc dobroučký, nechci se toho vzdávat, protože je to dobroučký, ale je zatím nějaká míra utrpení a velmi často smrt, tak je to, tak pokud jako jsi s tím OK, tak jako, co já s tím udělám? Jo? Já ti nebudu vyrážet steak z ruky, nic si neudělám. Já můžu udělat to, že ti vysvětlím to, že není moc velký rozdíl mezi tvým psem a tím prasetem, který jíš, není moc velký rozdíl, a nebo může být třeba inteligenční, že to prase je chytřejší, ale jo, tak to jsou věci, které jako pocitově já můžu dělat. Můžu ti pustit video, prostě, kde si, nevím, krávy hrajou s míčem a ty jako pochopíš, že se chová jako psi a řekneš si, aha, moment, tak to je možná divný, jako, že psa bych nejet, takže najednou nabouráváš integritu toho myšlenkového pochodu a tam už ten člověk by mohl začít být nekonzistentní a musí začít obhajovat sám před sebou. Mm. A pokud z té obhajoby vyjde, ano, je to přesně tak, jsem úplně v pohodě s tím obětovat něčí život za mojí chuť, tak s tím prostě nic neudělám. To tak je. A je to v pořádku, ale prosím, nezavírej oči na jatkách, nezavírej oči na zabíječkách a prosím jako věz, co za tím produktem stojí. Jo, přesně tak. Obaj si to nahlas ve svý hlavě a pak je to úplně OK, ale nedodávej za to, ale pak mi začalo chybět pořádné vaření, protože to už je fucking výmluva zase. Jo. A místo toho, aby si zůstal u toho, maso mi chutná, moje chuť je víc než číkoliv život, nedodávej za toto vaření, protože to už je výmluva, nepravda, a pokud si chceš pořádně zavařit, já ti rád nabídnu stáž u mě v cateringu a ukážu ti pořádný veganský vaření. Tyjo, to je úplně call to action, kterým bychom to měli ukončit. To je nádherný, to se mi moc líbí. Čekám telefonát zítra od paní. Věřím, že se ozve. Ale na druhé straně se myslím, že člověk je od přírody všežravec a že když využívá zvířata, je to docela normální a přirozené. Asi jako když využívá rostliny, a neznamená to, že se nad ně nějak navyšuje, povyšuje nebo že projevuje brutalitu. Tak já to rovnou okomentuju za sebe. Ježíš, to je taková škoda, že netočíme video rovnou. Adam ruce v pěst, prostě úplně připravený k boji. To je nádherný. Okomentuj to za sebe, prosím. Já úplně nesnáším argument přirozeností, protože v dnešní době, prosím, uvědomme si to, nic, co děláme tady na tom fucking světě, není přirozený. Chceš mi říct, že právě nemluvíš do přirozeného mikrofonu? Ten mikrofon vypadá jako přirozený, ale není přirozený rozhodně. A když napadne někoho jedna věc, která je pro nás přirozená a děláme ji dodnes, tak ať mi to klidně dá vědět, ale prostě nic, co tady na tom fucking světě děláme, není přirozený. Takže prosím, neobhajujte tím věci a životní rozhodnutí, které děláte, protože to nedává smysl, a pokud chcete být konzistentní a dělat radši tu nulu než 100, tak tenhle argument rozhodně není konzistentní. Děkuji. Děkuji. Mic drop. Adam zahazuje mikrofon a odchází z ringu po prvním kole. Cítí se jako vítěz, ale to ostatně, pokud nedojde ke KO, tak oba fajtři na konci zvedají ruce na znamení vítězství, že? Lilek nebo pár, kde polarizační. Adam je rozjetej dneska, já jsem rád. Já jsem moc rád. Argument přirozeností je nesmysl. V drtivý většině případů. Myslím si, že existují výjimky, které potvrzují pravidlo. Mně žádná nenapadá právě teď. Takže ji ani nemůžu říct. A už to je takovej... To stačí vlastně. To stačí prostě. To je takový red pill prostě. Uvědomit si to, že je prostě během minuty, co jsem mluvil, nenapadlo nic přirozeného, tak toho asi na světě tady fakt moc přirozeného nebude pro lidi, takže... Chtěl jsem říct, že je přirozený třeba to, že spíme,
Vždycky jsme spali, spíme a spát budeme. Ano, ale pak si řekneš spíš ve fucking vyhřátý posteli pod dekou, v baráku, jakože běž si lehnout prostě do lesa bez světelného smogu, bez pokrývky a spí takhle měsíc a pak obhajuj přirozenost svého spánku, prosím. A pak klidně chytni prostě zajíce a... těma zubama, s těma špičákama, kterýma rádi někteří argumentují, tak ho... Yes. Tak ho sejmi. Dobře, tak argument přirozeností, ten bychom asi měli. Pozor, tady je... Ty jsi vybral slovenský komentář, jo? Tak to nemáme nikoho, kdo by to přečet. To bude znít jako hrozný výsměch. A zároveň překládat to za pochodu, to v žádném případě nezvládneme. Milujem zvířátka... Ale i my chutnají. A vychovaná zvířátka na... Ty se o to sledíš. Už jsem se v tom zamotal. Milujem zvířata, ale zároveň mi chutnají. A tím, že jsem vychovaná na zabijačkových výrobcích a vším, co nám zvířátka dají, já osobně si to vůbec nedovedu představit. A navíc u nás jsou ty náhražky masa nekřesťansky drahé. Adame, chodící Google Translator slovenština, čeština. Ře jak víno. Nádherný. Nekřesťanská drahost alternativ. Ano, to je to, co jsme tady chtěli vypíchnout. To je to téma, že jo, přesně. Lidi, to říká třeba hodně moje máma. Jo? No já bych i, ale prostě, teď se podívej, ty jogurty. Tvoje máma. Teď se podívej. Vždyť se podívej na ty jogurty. No a přátelé, jako pojďme si to říct, jo. Alpro Natural 500 gramů bílej jogurt se vyšplhal na 85 korun v retailu, jo. Z nějakých dřívějších 60-70. A je to produkt, který já kupuju pravidelně, takže jasně, že to leze do peněz. A když vidím vedle půlkilovou Holandii za, nevím, 25,90 prostě, tak si říkám, tady je něco špatně. Tyjo, to prostě, tady je něco špatně. Víš, co je tam špatně? Já to vím, ale řekni mi to, protože přece tady na tebe nebudu chytračit. To, že těch 85 korun za Alpro by stála i ta fucking Holandie, kdyby ten trh nebyl tak brutálně předotovaný a 90% nákladů, který tvoří ten výrobek, zároveň nedotoval stát Evropská unie a další subjekty. A mimochodem, samozřejmě jsou to ty instituce, které mají jako významný cíle ochranu životního prostředí a planety a rozhodně výroba kravského jogurtu k tomu nepřispívá, si pojďme říct. Jak můžeš s klidným svědomím podepsat Green Deal a zároveň prostě dotovat miliardama eur? Adam má velká gesta, která nejsou slyšet. Ano. Takže domyslete si za to cokoliv. Ale... Emoji je, nechápe to, je zmatený. Zmatený muž. Myslel jsem prostě celý ten hovězí průmysl. Tak. Naopak, Adame, důvody, proč chápeme, že lidi nejsou veganama. A nebo, promiň, ty jsi měl ještě něco. Ještě bych k tomu doplnil ta představa, že nejíme nic jiného než jenom náhražky, masa. Utrácíme za to celé své výplaty, je mylná, existuje spoustu accidentally vegan nebo jinak vegan surovin základních a výrobků, které tak drahé nejsou a my rozhodně nedoplňujeme veganské sýry, jogurty, mléka, burgery, ready to eat masa a jiné produkty do svého jídelníčku denodenně nebo na bázi každého chodu během našeho dne. Stejně tak můžete postavit svůj veganský jídelníček na úplně základních surovinách. Já vždycky hrozně dávám za příklad svou ženu Kateřinu, která když byla na vysoké škole a měla prostě několik set korun týdně na jídlo, tak se prostě živila základníma věcma jako čočkou, rýží, cizernou a podobnýma věcma a nějakým způsobem s nima pracovala. Takže otázka budžetu,
taky není na stole, protože ty základní suroviny jsou pořád velmi levný a nemusíte se krmit náhražkama non-stop. Ani každý den, ani každý týden, ani každý měsíc. Můžete je úplně vynechat. Samozřejmě je to skvělý prostředek k té změně jako takový, protože vám to ulehčí přemýšlení nad těma jídlama a pokud nemáte dostatek času a kuchařský motivace, tak vám to na té cestě k flexitariánství nebo veganství může pomoci, ale rozhodně to není must k tomu, abyste na tu flexitariánskou cestu vůbec naskočili. Chce se mi říct, že se ti daří moc hezky formulovat myšlenky dneska. Dobrá práce. Asi se budu muset vždycky hodně rozčílit. Je to, možná, ti to, jo, možná, že ten vztek funguje dobře. Já k tomu doplním za sebe jednu věc. Pokud bych měl doporučit dávat peníze a tam prostě ano, pravda je, že se vám to prodraží, když budete kupovat rostlinná mléka versus kravské, tak to je ono. Kupovat alternativy mléčných produktů a to z důvodu obohacenosti o vápník. Fortifikace o vápník v těch produktech je strašně důležitá. Jinak nahnat množství vápníků, který je optimální pro naše zdraví na rostlinné stravě, není tak jednoduchý. Neříkám, že to nejde, ale není to tak jednoduchý, takže rozhodně pomáhat si právě tímhle je jednoduchý. A to se bavíme ale o tom, že se vám ten měsíční nákup prodraží. Prostě v zásadě, když to řeknu třeba na našem příkladu, tak to jsou možná stovky korun, nižší řády stovek korun měsíčně, který utratíme víc za mlíko, než bychom utratili, kdybychom kupovali kravské. A tady se nabízí otázka. Kolik je moc za snížení utrpení krav? Jo? Jakože co je ta cenovka? A planety. Dvojnásobek, jakože je dvojnásobná částka z litr mlíka hodně nebo málo, když kvůli tomu prostě se nehuntuje život krávy a osud planety. Jo? To je otázka za mě, kterou jako, ta je retorická, to je řečnická otázka. A já k tomu přidám ještě jednu, kterou taky nevyřešíme. Kolik by stálo reálně mléko, kdyby ten produkt nepocházel ze silně předotovaného sektoru našeho trhu? Tím mimochodem neříkáme, že si neumíme představit, jaký to je žít on a budget, jak se říká. Jo? Takže jako úplně samozřejmě jako soucítíme a mě to taky moc nebaví. Já bych byl taky mnohem radši, kdyby rostlinný mléka všechny stály 20, jako stojí kravský. Jo? Bylo by to super. A já věřím, že se ty ceny potkají v horizontu jednotek let. Já si myslím, že to nebude trvat díl než jednotky let. Jako, tak, to je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Takže stačí vydržet a zase platí to, co říkáme od začátku a rezonuje to dnešním dílem. Jestli tohle je to jediné, co vás brzdí, tak si kupujte kravský mlíko a vyřaďte ho jako úplně poslední. Jste všechno veganský a pijte kravský mlíko. Pokud je to jediné, co vás trápí, že může stát dvoj nebo trojnásobek, tak go for it. Prosím. Je přece jenom pár důvodů, který jsou pro mě obhajitelný z různých důvodů a já bych tady zároveň taky rád zmínil, protože pokud neargumentujete těma dle věcma, který zanedlouho zmíním, tak jste prostě jenom líny pokrytecký sračky a já to klidně řeknu nahlas. Ježiši, to je nádherný. Aspoň si to přiznejte a přestaňte to obhajovat věcma, který nejdou obhájit. Ty bláho. Děkuji. Tak jo, Pavle, střihači, prosím mě, tohle to je ten moment, co tam nesmí jakoby bejt. Adam řekl sračky a mluvil přitom na lidi. Ne, hele, je strašně dobře nelhat se do kapsy. Tady přichází na řadu ten správný, adekvátně mířený veganský hněv. Je to v pohodě, dělejte to, protože všichni jsme to dělali, nebo ne všichni, dobře, jak my dva minimálně jsme to žrali taky, jo? Takže jsme ty poslední, kteří by někoho soudili. Ale nebuďte pokrytci, nelžete si do kapsy, podívejte se pravdě do očí a pak pracujte s tím, že vám může trošičku vadit to, že nemáte jako integritu. A jenom si prostě v tom vašem životě najděte to, kde se dá bruslit. Myslím, že už jsme dostatečně krát dneska řekli, udělejte to, co můžete, co je za vás v pohodě, co dává smysl a co je praktikovatelné, což mimochodem Nikoleta mluvila zase o té okřídlené definici veganství. Musí to být to, co je pro vás zvládnutelné a praktikovatelné. A to znamená i v tom aktuálním kontextu. Pokud je ve vašem aktuálním kontextu možný jenom přestat jíst maso, anebo ho jíst o jeden den v týdnu méně, tak to udělejte. A to je všechno. A to je všechno. Dál prostě teď chodit nemusíte. Exactly. Vážný zdravotní důvody,
těhotenství, výchova dětí, anebo vegetariánství, respektive flexitariánství na cestě k veganství. To jsou pro mě úplně nebo relativně OK důvody, proč ještě nejste vegani, vegany. To znamená, říkáš, já si to přeformuluji pro sebe, protože to může pomoct i posluchačům. Takže od konce. Takže říkáš, aspiruju, to znamená, líbí se mi to, chci to dělat, ještě tam nejsem, mám rezervy, to znamená, říkám si aktuálně flexitarián. Redukuju, omezuju, učím se, dozvídám se, učím se vařit, dozvídám se něco o nutriční stránce veganství, nechci nic podcenit, mám z toho respekt a tak dále. Tak to je ono. Přesně. Super, tak to mám úplně stejně. Absolutní respekt vůči tomuhle. To znamená, už dělám kroky. Neplkám, dělám kroky. Miluju. Skvělý. Těhotenství a děti. Ožehavý téma. Jakmile jde o život někoho jiného, obzvlášť o rodinného příslušníka, z vlastní zkušenosti přesně říkám. No tak jako, hele, prostě to, že už moje dcera za 2,5 roku života snědla pár vajec z domácího chovu, je pro mě maličko uklidňující, a to jenom proto, že mám víru ve vědu, ale ne v to, že víme všechno. To znamená, to, že nám aktuálně instituce říkají, že je veganství v pořádku pro všechna životní období, těhotenství, kojení, vývoj dítěte od narození až po smrt, tak neznamená, že během několika dekád nepřijdeme na to, že přece jenom něco nám někde chybí. Jo? Jsme v nějaký fázi vědeckého poznání. A to já respektuju a dodávám jenom troška životního klidu to, že nějaký životní živočišný produkt má moje dítě v jídelníčku. Proč? Protože jestli je něco ultimátní sázka na veganství, tak je to to, že riskujete zdraví a budoucí vývoj vlastního dítěte. To je ultimátní důkaz, že tomu věříte. Takže já chci být ten ultimátní důkaz, že tomu věřím, ale zároveň říkám, je to pro mě mírný uklidňující faktor to občasné vejce. A tím mimochodem zase říkám, ani já, ani my nejsme ve velkých uvozovkách jako perfektními vegany. Celá řada veganů by nás soudila a tak dále. A je to v pohodě, jo? Protože nejde věci dělat na 100% podle očekávání všech. O tom jsme se bavili už v několika dílech. Souhlas. Sekám trávu na málo milimetrů a jezdím na motorce. Fuj. Fuj. Fuj, hanba. No a ten poslední argument, o kterém jsem mluvil, jsou vážní zdravotní důvody. Ano, já bych ještě jenom rád dodal k tomu dítě, že ty jsi říkal, že ti to dodává na životním klidu. Ano. A to je věc, která je k výchově, k dobré výchově dítěte velmi potřeba, takže ano. Řekl jsi tomu hezky a já se s tím úplně ztotožňuju. A poslední věc, ano, vážné zdravotní důvody. Ty jsi tady měl na mysli něco konkrétního? Protože to co mě napadne, je Petr Mára a Crohnova choroba. Petr Mára je na carnivore diet, mluví o tom a říká, že vyzkoušel všechny věci světa a že na carnivore diet se cítí nejlíp. Když jí jenom hovězí, tak je mu nejlíp. Když zařadí trošku zeleniny, tak má křeče, prostě je mu špatně, protože má Crohnovu chorobu. Jo? Tak to je pro mě, jak už si říkám, Ježíš Maria, tak jako, co máš se spát zeleninu, aby ti bylo strašně špatně? Máš, jakože umím si velmi dobře představit, že prostě uděláš cokoliv, aby si ulevil nepříjemným stavům. Ale ruku na srdce, kolik z vás má Crohnovu chorobu? No? Kolik z vás prostě jenom trošku prdí po fazolích a říkáte, já nemůžu ty luštěniny. Jo? Tak je zařazujte postupně, malinko, po malých kouscích, od těch, kteří jsou nejlíp stravitelný, ono to prdění taky bude lepší. A trošku prdět je zdravý, přátelé. Buďte v pohodě, trošku prdět je normální. Což ještě nás dostává k výmluvě, kterou jsme dneska neřekli, a to je sice, ne každé lidské tělo je stavené na veganskou stravu. A to je pravda jenom do velmi malý míry. A to je ta míra, kterou jsme teď řekli a obhájili. A já to chápu i v případě nějakých psychických aspektů zdraví, to znamená nějaké překonávání depresí nebo prostě psychické nepohody, a tam cokoliv, co vás dostává z nějakého životního komfortu, dostává vás do prostě ne tak přirozených stavů, a prostě když bojujete s něčím takovým, tak je to za mě úplně obhajitelný. Vy se rozhodně nechcete si přidávat stresory do svýho života, a tam je to za mě taky úplně OK. Chápu, jak to myslíš. Takže mimochodem, přesně, nemrskejte se za to, pokud máte super náročný životní období, tak přidávat si a nakládat si,
že nedej bože, někde přesně jste nedodrželi 100% veganský jídelníček, tak mrskat se za to určitě vám jako nepomůže. A mimochodem, já vždycky tady u toho říkám, vlastně sami sebe musíme mít na prvním místě, abychom mohli pomáhat dál. Pokud já nejsem OK, nemůžu dělat nic dobrýho dál. Pokud já jsem OK a jsem srovnaný s tím, jak ty věci aktuálně dělám a nějakou formou vlastně prosperuju, tak to je ten okamžik, kdy můžu posílat ty dobrý věci dál. Souhlas. Paráda. Libor, jdeme ochutnávat. Pojďme na to. Ty jsi tady totiž něco připravil. Je to tak. Možná když se najím, tak přestanu být taková rozhozená troska, jako dnes. Takže ještě jednou se omlouvám za dnešní hrubá a rozhodně ne depolarizační slova. Ale teď se najím a budu hodný chlapec. Já jsem si dneska pro Libora připravil sušený maso, protože to je v uvozovkách maso, že to je segment, který je skvělý třeba na treky, na cesty a obecně na takový zobání a je skvělý, že už vznikají výrobky tohodle druhu. A máme tady dvě značky, jedna z nich je Fantastic Food, je to tak? Ano, ano. A druhá je Primal Spirit, obě jsou z Puroshopu a já znám ještě jedno sušený maso, který se prodává třeba v Tesku a to je úplně geniální, že to jsou v podstatě fakt jenom usušený sojový nudličky, dobře nakořeněný mi přijde a to je úplně geniální věc. Se spoustou proteinů a je to lehoučký, takže si můžete narvat prostě tři balení do krosny, když jdete na několik denní trek a máte prostě zásoby energie a nutrientů po cestě, ještě je to dobrý. A tohle jsou teda jiný a my hlavně jsme ještě zvědaví na to Benovo sušený, který jsme ještě neměli možnost ochutnat a já jsem doufal, že dneska v poru bude a nebylo, pokud to není to Fantastic Food, to takový zmatený a jdem to ochutnat. Já jsem ochutnal Fantastic. Mm-hmm. Strašně mě překvapila příjemně textura. Je to měkký, protože to jerky z Teska, o kterém jsi mluvil, tak já ho měl asi před 2 lety taky. Mm-hmm. A bylo hodně, hodně blízko právě hovězímu, protože mm-hmm. jsem měl kdysi jako hovězí jerky, to znamená, mám to srovnání mm-hmm. a vím, že to bylo hodně žvejkavý, hodně mm-hmm. tvrdý, že jo, na zkus prostě. Jo. A je vlastně velká práce to do sebe dostat. Mm-hmm. Tak to teskový tomu bylo podobný, tohle to tolik ne, tohle se mi víc rozpadlo v puse, což teda mi vyhovovalo, musím říct. Je to hodně sladký teda. Jo, teriyaki příchuť a je to hodně sladký. A já tím chci, mimochodem, že to je vždycky, já samozřejmě mám tu úchylku a tu profesní deformaci, já se na to složení dívám a nejenom kvůli veganství, u veganského produktu mě to netrápí, ale dívám se na to i jako, že mě zajímají nutriční parametry a chce se mi říct, že ten produkt nedává smysl ve smyslu jako nutričním a tom, co má alternovat, že jo? Protože to, co ty si slibuješ od jerky, je nálož proteinů v minimální gramáži a pochopitelně i s minimálním množstvím ostatních nutrientů. A tady já, když se podívám na Fantastic, tak ty máš 31 gramů cukru na 19 gramů bílkovin. Okay. A když říkám cukru, myslím cukru. Jo? Mm-hmm. Takže ne sachru, ne komplexních, ale prostě cukru. To neznamená mimochodem, to neznamená přidanýho cukru, ale já když se dívám do složení, tak on na 4. místě je třtinový syrup. Jo? Mm-hmm. Takže ty tam máš samozřejmě celou řadu sachru, díky tomu, že to je ze soji. A potom tam máš ještě přidaný sacharidy, konkrétně cukry, to znamená mono anebo disacharidy v podobě třtinového syrupu. Takže vlastně tím do sebe dostáváš samozřejmě i celou řadu jako sacharidů, což jo. Trošku zabíjí tu myšlenku, což je pro mě jako hrozná škoda. Já trochu doufám, že se někdy v budoucnu objeví produkt, který by byl jako čistší ve smyslu nižšího množství bílkovin, což ale chápu, že technologicky asi je to těžký. Co, okay. Co to druhý, jaký to je? Chuťově teda docela fajn, ale to Tesco sojový nudličky to rozhodně nepřebíjí a to je za mě to produkt, tohle bylo zbytečně sladký a konzistencí ne tak příjemný, protože ta žvejkavost, kterou zmiňoval Libor, to je to, proč jsem to jako mimochodem miloval, kupovat si takový to sušený z benzínky občas na cestu, to byl krek úplný pro mě vždycky a já jsem si to, že to musím prostě 100krát žvejknout, než to můžu spolknout a celou dobu se ti
pouští na jazyk ta tamarináda a ta šťáva, tak to byla úplně genialita. A doufám, že tady víc takových produktů brzo bude ve veganské podobě. No, u Primal Spirit bohužel mám taky špatnou zprávu, pořád ve skutečnosti v tom složení vítězej na kalorie i na gramy sacharidy. Jo, takže tohle má sice víc bílkovin, 35 nebo 630 na 100 gramů. A je to žvěkavější. Je to žvěkavější, jo. Jako takhle oboje je to chuťově za mě jako dobrý. Mm-hmm. Mě na tom nutričně mrzí, že to, co je geniální na jerky, tak prostě tady z toho nevymáčkneš. Mm-hmm. Škoda. A to druhý, to Primal, mi teda chutná trošku víc. Je to žvejkavější, má to lepší texturu, konzistenci. Mm-hmm. Taky je to hodně sladký, ale méně než to první. A tohle mi docela chutná. Myslím, je to stálo nějakých 50 korun. A na trh bych si to asi klidně vzal. Super. Škoda těch cukrů. No, jak každopádně díky za zkušenost, protože dlouho jsem žádný jerky neměl, takže pro mě zajímavá ochutnávka, děkuju. Ale teď jsem strašlivě zvědavý na tu druhý, co tady leží, což ty si připravil, protože jsme se bavili o tom, že vlastně máme nulovou zkušenost, nebo jsi to už zkoušel? Už to zkoušel. Tak já mám nulovou zkušenost s úpravou melouna, takovou, která by byla jako teplně zpracovaná a potenciálně podobná masu. Tak chci říct, že když jsem to viděl na pánvi, tak jsem si myslel, že to je tuňák, že to vypadá hodně tuňákově a teď se to děje, já jdu ochutnat. Už jsme ochutnávali oba. Takže ASMR is coming, omlouváme se. Sladké uvnitř, protože meloun. Slané zvenku, protože si to marinoval. A pekl? Ne. Je to z pruce opečený na pánvi. On se to krásně zatáhne, nepustí to moc vody, naopak jí to jako vezme do sebe, to znamená, že to zůstane hodně šťavnatý. Zvenku to má takovou klouzovou strukturu, což je docela fajn, tím jak se zatáhlo. A vně to zůstane šťavnatý a je to fajn, kdyby to bylo dlouho v nějaký marinádě, tak si dovedu představit, že to bude moc dobrý. Mně to chutnalo. Překvapivě mě to chutnalo. Zároveň vlastně není divu, protože ten cukr ve spojení se solí, jako vlastně, tak jsme to tady teď měli v tom jerky, viď? Že to je jako podobný princip trošku. Takže dobrý, moc dobrý produkt. Díky moc za přípravu a ochutnávku. Já, Adame, teď splním svoji morální povinnost a ta se jmenuje. Pokud nám budete chtít psát, přátelé, tak naše socky najdete na catering.cz, caterinc, takže Cčko na začátku a na konci. Tam jsou Adamovi socky všechny, kromě jeho Instagramu, který je thisbutvegan s podtržítky mezi slovy. Tleskám. A mě můžete sledovat na komplex-fitness.cz, psáno anglicky, takže s Cčkem na začátku, všude Cčka. A tam najdete moje sociální sítě. Nádhera. Pokud vás moje rozohněnost příliš rozohnila a chcete nám nechat nějaký komentář pod tímto dílem, udělejte tak prosím na YouTube. Už nám vznikl Plant Lab YouTube kanál, kam budeme zpětně nahrávat všechny vydané díly. Takže pokud vás mrzí, že na podcastových platformách nemáte kde diskutovat, běžte prosím na YouTube a diskutujte. My budeme jedině rádi. Adame, moc děkuju za dnešek. Tradičně jsem si to povídání užil a moc jsem si užil tvoje rozohnění. Tak doufám, že i v budoucnu budeme v podobném gardu pokračovat. A vzhledem k tomu, že nás čeká mimo jiný video, nějaký reakční video, anebo reakční podcast na Petra Havlíčka, tak věřím, že ohně bude ještě dostatek. Stopro. Díky moc. Hoříme. Mějte se krásně, naslyšenou a naviděnou. Čau.